to má cenu. To uvidíš, že ho z dálky kouř už no. Tam se to minulo. Jo, Co to střílelo, ne? Jo. já vím no. Ty vole. Ta benzína je. Kurva, kde je, vole? To je hned na začátku, ne, vole? Za vrátnicí nějak vlevo. Že jo? Takovýho šeku no. Musím najít úhel. Ale nedoutná se z ní. Ne. OK, tak já to připravuju. Postřelím asi do toho stroje, ne? Nebo ne do té úvodní. Myslím, že to je. Jo, to asi půjde. Jestli se trefím, nevím. Uvidíme. Počkám, až to připravíš. Jsem ready, tak jenom to nějak odpočítej. Počkej, já nemám úhel nic. Jasný. Myslím, že to potrvá díl. Na teď to bude, jo? Jasný. 3, 2, 1, chápeš, jo? Až řeknu teď, bude to 3, 2, 1, teď. Na teď, Jo. jo? Mhm. Tak, 3, 2, 1, teď. Trochu delay, ne? Mhm. Nic to neudělalo. Takže oni to tu Jako žádnej dymy? Ne, oni to tu mají buglí, že jo? Máš video? To můžeš Jo. dostat refund, vole. Mám.